A znovu jsem zase ty chyby dělal, prostě jednoduchý školácký chyby, malý věci, který prostě člověk buď zapomíná, nebo neřeší, tomu děláš jednu chybičku a ztratíš pozici a je to zbytečný. A chtěl bych to vypilovat na 110%, protože se mi to vyplatilo, já jsem s ním piloval jednu věc, jednu techniku, furt dokola a černý pásek Poláka jsem ukončil přesně na tu techniku, kterou jsme měli furt dokola. A tady, protože to je fakt nebezpečný postojář, tak bych chtěl s Jakuzou trénovat furt dokola techniku, když ho jednou hodím, abych ho zavřel a už ho nepustil nahoru. Podívej, rámeno teď tlačí. Nestrácet pozici, nestrácet half guard, guard. Takový malý detaily, které vám ale soustavně potom vyhrávají zápas, který ho prostě neustále unavujou, když ten Ferrari začíná být bezmocný, že ať udělá, co udělá, tak nemůže vstát. A to je přesně to, co bych si chtěl přinést do tohohle zápasu. Já myslím, že na tomto úrovni tam už není lehčí nebo těžší soupeři, tam všichni jsou profíky, všichni trénují dvakrát denně prostě a živí si tímhle, takže nemůže být tam snadší nějaký soupeř. Možná lidi to nevidí, co to je za soupeře, ale to jsou fakt jakoby lidi, co zapasili za světovou špičku. To, že se mě změnil soupeř, se nějak zásadně nezměnilo můj trénink, protože se změnil dostatečně dlouho dopředu. Jediný co, tak je to vlastně zpravák a levák, ale jinak podobná strategie, dlouho tam s ním nestát před ním, nenechat se knockoutovat oba nebezpeční postojaři s tím, že Xavier si myslím, že je mnohem nebezpečnější na zemi, takže tam by se jelo víc na ten ground and pound, protože by se určitě lehko dostával do těch gardů, ale tady se malinko jenom mění pozičně ta zem, že tady si myslím, že budu líp schopný to odkontrolovat a nepouštět ho z těch pozic nebo do těch pozic, ve kterých já chci být, tak tam zůstaneme a tak v tom to bude malinko jiný na té zemi, ale ten postoj, ta strategie, ten rychlej útok a takedown, nezaspat nic, to je úplně stejný. Klipku on ti udělal 22 klipku, aby nikdy nedělali těch 18 třeba. Řekni čau, já jdu na kolo. Čau, na kolo. Tak jdeme na kolo. Můžu taky hodit? Můžu hodit? Tak, hop. Uvědomuji si to, že je takhle malá jenom jednou a chci si to prostě co nejvíc, jako, takže se snažím být co nejvíc doma a věnovat se jí. A baví mě to, jako úplně, nebo nebaví, jako naplňuje. Taková ta etapa toho otce. Tady. Hop. Teď je rodina na prvním místě, no. Se všechno točí kolem nich. Nebo takhle, chci, aby byla hlavně spokojená malá. To je pro mě nejdůležitější. Práce, zabezpečit rodinu, aby byla šťastná, no. Čau. Plácni. Já si myslím, že každý má jako podvědomě ví, že prostě může prohrát. A že se to může jako v úzovkách posrat. Ale prostě, když jdeš do toho zápasu, tak já třeba osobně jsem prostě v takovém tunelu, že nepřemýšlím nad tím, že bych měl prohrát. Jestli tam jdeš s myšlenkou, že jdeš prohrát, tak dopadneš třeba jako Buchinger, který viděl, že prohraje a od začátku to prostě nebyl on, na kterého jsme zvyklí. Takže prostě ta myšlenka vůbec jako nepřichází v úvahu. A já vím, že jdu vyhrát a vím, že jsem udělal všechno pro tu přípravu maximum a s ničím jiným ne, že nepočítám, ale nic jiného nechci. Chci vlastně jenom vyhrát. Stát se může, že prohraju, ale udělám všechno pro to, aby vyhrál. To je ta hlavní myšlenka. Celýho dne tam. Vyhrát. Hotovo. Konec. Jako malý jsem hrál tenis vlastně v Chebu a baví mě to, tak se tím tak udržuju lehce kondičně pro zábavu, dá se říct, a nemám rád moc kardio, takže si chodím zahrát tenis. Danovi to jde velmi dobře, jde vidět, že je sportovec, že je fighter a má pro to timing a potřebuje trénovat. No.
Tak občas je takový křečovitý, že to jde vidět, že je takový zaťatý, jak v boxu možná, tak v tenisu je třeba se trošku uvolnit a prošvihávat ty údery. A to tam občas není, no. Takže tam jde vidět z toho boxu taková stopa, že je občas velmi zaťatý, ale je to fajn. Dobře, tak on hrál jako mladý, nějakých juniorech závodně, takže to má v ruce, no. Nahrává mi občas mi hodí nějaký postřeh, ale já jsem hrál, když mi bylo prostě 12, 13, 14, takže to je 18 let, no, to zapomeneš, že jo. Podání nejtěžší, jako vždycky, spodem. Ty vole, koukám, že pořádnej barbershop, ty vole. Hodně velká paráda. Já to nechávám 1,5 nahoře, ale 1,5 cm. Minule jsem říkal paní 1,5, vzal mě to 1,5 mm. Říkám, ty vole. 1,5 cm, tak to je myslím 5, pokud to jde po 3 mm. Nástavec. No a co nejvíš, prostě tady. Prostě nějakou nulkou, co nejmenším to máš. Dobře, vousy neděláme, Ne, vousy neděláme, jenom tady, jestli mě dootříš linku, ale... Jo? Ne. Vzhledem tomu, že není čas ztrácet čas, tak jsem přišel vyzkoušet nový Octagon Barbershop Chicos. Je vidět, že jsem na správném místě. Tady všude plakáty legend, tam koukám na Bookingra s 2 pásama. A uvidíme, jak rychle to kluci zvládnou. U mě to není asi žádný kunč, spíš mě záleží na rychlosti, ať můžu být rychle na tréninku. Chicos jsem přišel po 4. hodině, máme 4:11, ready and fresh, můžeme jít makat. Až po zápasu uděláme vůz. Pánové, mějte se, děkuju. Děkuju, zdár. Mějte se, čau. Tak, jo, kdybys... A jenom těsně před ten pruh, to je ta noha. Jo, ta zadní furt je připravená na reakci. Od 20 let vlastně dělám trenéra, od 16 let boxu, že jo, a ve 20, v 21 jsem začal trénovat lidi, většinou vždycky jsem byl mladý závodník, tak mi to dohodili ty starší trenéři a pak jsem se tomu začal věnovat naplno vlastně už, no, když se to rozjelo postupně, ale naplno, jako, že by mě to živilo, tak to třeba poslední 3 roky, dá se říct, 3-4 roky mě to živí jako na full time. Co se týká té kondiční přípravy, toho posilování, tak na to mám různý kurzy, samozřejmě živnosti a tak. A furt se snažím jako vzdělávat, čtu si o tom, že jo, koukám na videa a chodím sám k trenérům, jako, kteří jsou třeba lepší trenéři než já tady v tom směru, takže tam si beru inspiraci u nich. A co se týká těch bojových sportů, tam je to tak obecně od mlada, no, a spíš co jsem jezdil na soustředění, na ty soustředění a tak, takže do zahraničí teda. Já trénuji hlavně postoj, thai box a kondici, jo. MMA moc netrénuji, protože to prostě říkám, že to neumím, takže to nebudu se za to brát prachy, jo. Takže srovnej to, vydechni a jedem. Tak pojď přední, zadní a jedem a střídáme to. A jo, baví mě to, tak je to věc, co umím prostě. Přijde mi nějaký ten klient, podívám se na něj chvíli a vím, že jako nemusím nic moc vymýšlet, najíždí mi to prostě automaticky, jsem schopný ten trénink fakt jako naplánovat. Myslím si, že tím, jak to dělám dlouho, ten sport, a já sám nejsem moc talent, takže jsem nad vším prostě musel hodně jsem to musel trénovat všechno a přemýšlet nad tím sám, tak to docela dobře umím pak převíst i pro ty klienty. Jo. Vždycky se říká, že nejlepší trenéři jsou ty největší jako kopyta v tom sportu a i to tak je, co jsem za tu dobu, za tu éru jsem poznal spoustu jako trenérů a většinou fakt ty dříči, co celý život prostě trénovali, tak pak byli dobrý trenéři a ty super talenti, tak těm to tolik nešlo s těma lidma. No. 3, 2, 1, výborně. Nádech, výdech.